Čus, já jsem Švrnejka a dneska tady máme další videjko. Dneska lidi tady máme reakci na vaše novoroční předsevzetí pro rok 2023. Jakože já jsem na sobotu pro vás připravil videjko, kde já sám sobě říkám nějaký vzkaz svému budoucímu já. A je to v podstatě i moje takový jakoby předsevzetí, když to tak blbě řeknu. Tak jsem si i zároveň říkal, co takhle udělat menší reakci na vaše předsevzetí na novej rok. A tak jsem na můj Instagram, který máte když tak teďko tady přímo pode mnou, kde mi můžete dát zároveň i follow, napsal, abyste mi napsali vaše novoroční předsevzetí, který jste si dávali. No a my se dneska společně na tyhle ty novoroční předsevzetí podíváme a tak nějak si trošičku na to zareagujeme, jestli to by to třeba má smysl, nebo v podstatě co si o tom já myslím. Pokud se mi tohoto videjko bude líbit, budu moc rád, když hodíte like na tohleto videjko. Mrkněte se když tak na merch, ty máte když tak dole v popisku videjka. Nový čepice jsou už konečně skladem, takže mrkněte na to. No a my se jdeme konečně podívat právě na ty vaše novoroční předsevzetí. Hned na začátku. Tak tady máme novoroční předsevzetí, se kterým úplně krásně souhlasím. Žádné nemám, protože když si nějaké dám, stejně ho nedodržím. Jo, tak s tímhletím se krásně úplně totálně dokážu ztotožnit, protože vždycky, když jsem si trošičku něco jako namlouval, že kámo, hele, mohl by si třeba začít trošku cvičit, nebo mohl by si, já nevím, třeba chodit víc ven, tak ve finále se nic z toho nestalo. Stejně mě ale hrozně přijde vtipný, že většina lidí si dává jako novoroční předsevzetí hlavně to, aby začali cvičit. A potom ve finále vidíte, že fakt jako na nový rok se úplně totálně naplnějí fitka a pak třeba jenom týden nebo dva týdny potom ve finále ty fitka zejou prázdnotou, protože ty lidi se na to vykašlou. Tak si potom jako ve finále říkám, že jestli vůbec má smysl si dávat nějaký takovýhle novoroční předsevzetí, že kámo jo, začnu chodit do fitka, když ve finále po dvou týdnech se na to prostě stejně vykašleš. A pak si prostě další celý rok říkáš, kámo, že já jsem byl dement, že jsem se na to vykašlal, proč jsem si vůbec nějaký novoroční předsevzetí dával. Takže ono je ve finále fakt jako lepší. Možná to novoroční předsevzetí vůbec si jako ani nedávat a vyjde to vůbec na stejno. Začít pravidelně cvičit. To je zrovna teda to, o čem mluvím, tak já ti fakt držím palce, aby si to krásně celý rok fakt jako dodržela. Teď se omlouvám, fakt nevím, ke komu mluvím, ale prostě, hele, držím ti palce. Cvičit a nepřestávat a hlavně zhubnout a jako hlavní chovat se normálně a užívat si života naplno. Jo, tak to první s tím samozřejmě souhlasím, to bych já teda taky měl asi jako nejspíš začít, že jo? A co se týče toho žít život naplno, tak to bych teoreticky taky docela jako rád, no. Ne, že ne, ale docela by bylo celkem fajn, kdybychom s Makinou občas sem tam jako šli i sami tam jako ven, třeba na procházku, vylézt trošku víc z toho bytu. Ale já si myslím, že tohle se na 100% změní s tím, že vlastně ve finále tenhle ten rok bychom se měli s Makinou stěhovat do domu. Tak si myslím, že to ve finále dopadne tak, že budeme víc venku, tak doufám v to. Víc streamovat. Jo, to bych třeba taky jako celkem chtěl, jo, Dave, jako bez legrace. Já bych řekl, že tohle by mohlo být taky jedno z mých krásných předsevzetí, ale myslím si, že já už na to asi mít víc tolik čas jako nebudu. No, nevím, tak či tak prostě celkem tě cením a doufám, že se ti to podaří. Já bych na Instagramu dosáhnout 1000 sledujících a na TikToku 10 000. No jakože nevím, jak to na tom Instagramu chodí, jako na Instagramu nevím, jak moc je těžký dosáhnout těch 1000 odběratelů nebo followerů sledujících, že jo? Ale myslím si, že zrovna na TikToku je to celkem v dnešní době celkem docela dost jednoduchý vlastně dosáhnout nějakých těch sledujících. Ve finále, když budeš furt neustále přidávat každý den nějaký kraviny, tak si myslím, že 10 000 sledujících máš během chvilky. Takže taky držím palce, ať se ti to podaří. Koukat se na vaše videa. Tohle je to nejlepší předsevzetí, co si lidi můžete dát. Prostě koukat na moje i Maky videa. To je to nejlepší, co může být. Kámo, to zní tak namyšleně, to je hrozný. Jít konečně pouštět draky. Ty kráso, bez legrace, draky jsem naposledy pouštěl, když jsem byl možná na základce, takže kámo, to už bude fakt pěkná řádka let. A ve finále si pamatuju, že vlastně, když jsem ho naposledy jako nějak pouštěl venku, tak vím, že se docela dost jakože zničil. Jo, já jsem nebyl nějak extra nikdy vždycky dobrý v tom pouštění draků, takže. Možná by to chtělo někdy si opakovat, že? A hlavně v dnešní době jsou úplně totálně ultra luxusní ty draci, když je můžete pouštět takhle venku, protože bez legrace za té doby, kdy já jsem pouštěl draky, tak to byly ty nejjednodušší draci. V podstatě jenom prostě nějaký plátno na nějaký tyčce a to bylo všechno. Dneska to máte úplně totálně vymakaný, že prostě ty krásu můžete mít i nějaký 3D modely, takže ty krásu si říkám, možná bychom něco koupit na podzim mohli. Nebudu podvádět mezi jídlem, mám totiž cukrovku a také, že budu cvičit. Tak já
co těch lidí, co tady chce opravdu cvičit, je opravdu strašný množství. Fakt jako to je asi to největší přiznání. Fakt asi to je to největší novoroční přiznání, co si fakt jako každý dává. Ale co se týče toho, že nebudeš podvádět mezi jídlem, kámo, hele, věřím tomu, že to je těžký, protože já taky tohoto dělám. Jo, já moc rád taky vždycky třeba mezi jídlama si dám nějakou ňamku, že jo. No a pak to dopadá. Jak to dopadá, že jo? No, prostě takhle vypadám, že jo? Ale jo, je pravda taky, že bych třeba chtěl jíst méně sladkýho, tak doufám, že se mi to taky podaří na nový rok. Srát na školu. Hele, nevím, jestli zrovna tohleto je to nejlepší novoroční předsevzetí, já bych spíš řekl, že ne. A kámo, mega moc si to užívej, že jako v podstatě seš furt neustále na škole. Bez legrace, až budeš chodit do práce, tak budeš vědět, proč jsem ti to říkal. Takže neser na školu, buď na škole co nejdýl, ale aby tě to samozřejmě zase jako moc úplně totálně neštvalo, jo? Když už je to bude mega moc štvát, tak se tak vykašli. Začít cvičit. Zatím jsem si říkala, že od 1. ledna, ale jak si se to přesouvá na 1. února. Jo, taky si občas takhle říkám, že by začnu cvičit od nějakého určitého datumu a ve finále začnu až třeba za půl roku, a nebo nezačnu vůbec. No, úplně totálně tě chápu. Chci se přestat bát mluvit s lidma, vědět, co mám říkat a neoverthinkovat všechno. Hele, to se ti vůbec nedivím, ale nemáš se čeho bát, co se týče toho, že by se zbála jakoby mluvit s lidma. Prostě musíš jít do toho a uvidíš, že to bude v pohodě. A pokud všechno moc hrozně overthinkuješ, tak taky to celkem jako docela dost dobře znám, že občas ty kráso přemýšlím nad věcmama, jak kterýma bych vůbec jako totálně neměl nějak tolik přemýšlet, ale ve finále si pak normálně řeknu, kámo, už uběhla půl hodina, co o tom přemýšlím. Většinou se mi to stává, když mám usnout, jo? Jako většinou se mi to fakt takhle stává, že většinou, když jdu spát, tak začnu přemýšlet nad úplně totálníma kravinama a najednou po dvou hodinách furt neustále jsem vzhůru. A mě to fakt totálně štve, protože ve finále jako fakt se nevyspím, je to úplně na prd. Že nebudu utrácet za nesmysly a tak podobně. Ty kráso, tak to bych taky chtěl mít, no ty kráso, já bych taky nechtěl už konečně utrácet za nějaký kraviny, protože ve finále za takový blbosti já utrácím peníze. Třeba například, ne že ne jo, ale jak jsme přednedávnem teďko natáčeli videjko o Eilikovi, o tom malém robůtkovi, tak jsem si možná říkal, že ho nakonec možná asi prodám, protože co si budem, víc využívám Ima a Eilik má fakt jako hrozně málo funkcí, takže ho možná brzo uvidíte na bazoši. Takže taky doufám, že v roce 2023 nebudu tolik utrácet za kraviny. Snad jo. Přestat kouřit. Hele, ne, že ne, nevím, kolik ti je, ale jestli kouříš už v takovejhlech letech, jestli ti je třeba, nevím, do 16 let, třeba dejme tomu, tak jestli kouříš v takovejhlech letech, tak tě celkem lituju. Bez legrace, jako chápu, že jako většinou se začíná prostě kouřit v takovejhlech letech, ale kámo, přestaň, dokovat můžeš. Věř mi, za pár let toho budeš třeba litovat, takže doufám, že se ti to podaří přestat kouřit a že si za rok třeba řekneš, že jo, kámo, podařilo se mi to. Začít třeba začít jenom tím, že si budeš třeba nalepovat nějaký ty pitomý náplasti s tím nikotinem a třeba pomocí toho třeba najednou, když jsi fakt přestaneš. Nežrat tolik. Jo, to bych taky fakt chtěl, no. Ale kámo, to už o tom tady se bavíme hrozně moc dlouho v tom videjku, ale bez legrace, taky bych to potřeboval. Pít více vody. Jo, to je taky jedna z věcí, kterou já bych chtěl na ten rok konečně nějak jako si tady jako nějak pořešit, protože bez legrace já piju furt neustále kolu, tak jen doufám, že na nový rok, nebo ne, že jako na nový rok, ale fakt doufám, že začnu víc pít vodu, čistou vodu, nebo méně slazenou vodu. Sloustnout. Jo, někdo to má jinak. Někdo chce zhubnout a někdo chce sloustnout, ale na jednu stranu nedivím se, pokud seš kost a kůže, máš třeba anorexi, nebo ne úplně anorexi a chceš prostě trošičku nabrat třeba svalstvo, nebo chceš nabrat prostě nějak trošku váhu, abys nebyla úplně totálně jak vyžle, tak se ti vůbec nedivím a doufám, že se ti to podaří. Protože bez legrace, ono je jako celkem lehký říct, hele, no tak začni víc jíst, že jo, ale pokud máte problémy s příjmem potravy, co se týče tady tohohle, že nemůžete nabrat váhu, tak je to občas možná daleko víc těžší, než vůbec ty kila schodit. Chtěla bych si najít kluka nějak blízko mého věku. Ale já vám nechci nic říkat, ale podle té fotky, co teďko tady na tebe koukám, tak myslím si, že na to mít kluka máš ještě docela dost času. Dostat se na střední školu. Jo, pro některý z vás, kteří vlastně se chtějí dostat v tom dalším novém roce, jakoby na střední školu, tak to určitě může být docela dost velký předsevzetí, protože sorry, v dnešní době docela jsou docela dost těžký přijímačky, co? Já si ještě pamatuju ty krásy, že já když jsem šel na střední školu, tak nebyly povinný přijímací zkoušky a já jsem byl tak happy, protože já jsem si jenom podal přihlášku a hned mě vzali, takže já jsem byl strašně happy. Takže kámo Ondro, držím ti palce. Mějte také předsevzetí, ale naučit se programovat v Robloxu, zlepšovat se. Tohle to by the way napsal Radikál, takže Radikále, držím ti palce, ať se ti to
podaří a doufám, že za rok třeba budeme mít nějaký pořádný propracovaný Robloxový obíčko, ty krása, to by byla paráda. Obnovení každoročního lyžování. Jako bez legrace, já si tak říkám, když tady mluvíš o lyžování, tak myslím si, že tenhle ten rok asi žádný lyžování už nebude. Protože co tak jako koukám na ty teploty venku, bez legrace, teď koukám a venku je 14 stupňů. Takže si myslím, že asi tenhle ten rok už asi jako fakt žádný lyžování nebude. A to jsem dokonce koukal i dneska na to, že v Alpách prej není sníh, jo, že tam je úplně totálně všechno roztátý, takže jo, asi až za rok, kámo. Tak či tak, lidi, tohle bude asi všechno z tohohle videjka, protože jsem se teďko koukal a jsou tam jakoby všechny věci už skoro stejný na to, co jsem jako teďko reagoval. Většina ty tam přiznání, který v podstatě je o tom, že chcete začít cvičit, hubnout a takovýhle věci, takže nemusím to říkat, že jo, 10krát. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a lidi, no, jak to říct, v sobotu uvidíte moje novoroční předsevzetí nebo takový trošičku speciálnější videjko. Takže máte se určitě na co těšit. Jsem celkem zvědavej, co na to novoroční předsevzetí moje řeknete. My se uvidíme v sobotu a zatím se mějte. Zatím, čus.